Česká krajina, jakkoliv je krásná, není zdravá. Není připravená na klimatickou změnu, dlouhotrvající sucha a přívalové deště. Pokud vás to trápí stejně jako nás, tohle video je přesně pro vás. Sledujte ho pozorně a dozvíte se, co můžeme udělat pro naši krajinu každý z nás. Stojím u toku Rokytky, která tu docela líně teče, ale není tomu tak vždycky. Například v roce 2013 tu byly povodně, to už bych tak byla minimálně po pás ve vodě, a lidé se k této lávce chodili koukat, jak voda stoupá, aby se včas evakuovali ze svých domovů. Jsme na Dolním náměstí v Jablonci nad Nisou a je to takové náměstí typické pro řadu našich měst. Když se podíváte, všechna dešťová voda, která spadne tady na tu dlažbu i na střechy všude okolo, tak jde do kanalizace a ta jí odvede poměrně rychle pryč. Stromy nemají moc vláhy na svůj růst a hlavně, protože se tu nic neodpařuje, tak v létě bývá někdy docela dost vedro. S přívalovými dešti i dlouhotrvajícími vedry se v našich městech setkáváme stále častěji. Co s tím my a městské samosprávy můžeme dělat, abychom mírnili důsledky, ale i předcházeli příčinám těchto extrémních výkyvů počasí? Nejprve se zaměříme na to, co se s vodou ve městě vlastně děje. Co se stane s takovou běžnou kapkou, která spadne někam ve městě? Taková běžná kapka má největší šanci, že steče někam do kanalizace a hezky šup trubkama rychle za město. To znamená, když to dopadne dobře, tak je to do dešťové kanalizace, když hůř, a to je bohužel většina, tak do splaškové, a tam se smíchá s tím vším, co tam pouštíme. Místo toho, aby se snídilo to, co se snídilo miliony let, totiž že se vsákne do půdy, tam si natáhnou kořeny stromy, další rostliny vypaří a při tom vypařování, při té změně skupenství vlastně se ochlazuje okolní vzduch. A tohle to se neděje, takže nám vzniká ve městě takový ostrov, kde je tepleji než v okolí, což je problém nejenom pro nás, pro všechny, že to je nepříjemné, ale také řada spoluobčanů, co mají třeba zdravotní problémy se srdcem a tak, tak to pro ně začíná být velmi vážné. Když bychom porovnali, jaký je rozdíl mezi volnou krajinou a městem, v čem je ten hlavní rozdíl? No, ten hlavní rozdíl je v poměru toho, co odteče a toho, co se vsákne. Ve volné krajině to, co přímo odteče, tak to je v podstatě jenom po povrchu, a je to do 20%, ale ve městě, když máme všechno pořádně odkanalizované, tak to může být klidně 80% vody, která prostě okamžitě jde pryč a kterou potom nemůžeme využít jako chlazení. Abyste si to představili, tak jeden strom, který v tom městě máme, tak má chladicí výkon jako klimatizace v autě. Pojďme se na to podívat trochu podrobněji. Zajímat nás bude poměr vsaku, výparu a povrchového odtoku. V přírodě běžně je povrchový odtok kolem 10%. To znamená, většina vody se vsákne na místě a nebo se vypaří do ovzduší. Oproti tomu v klasickém městě je poměr úplně jiný. Většina vody odtéká, je to až 75%. Vsakuje se pouhých 5% a malá část vody se také vypaří. Pokud ve městech zrealizujeme opatření na zadržování vody ve městě, to znamená výsadba zeleně, zelené střechy, svejly, můžeme odtok snížit o více než polovinu a zároveň zvýšit výpar. Tím se města ochladí, bude se nám v nich lépe žít a nebude nám voda chybět v suchých letních dnech. Jaká je podle tebe úloha stromů ve městě? Musíme si uvědomit, že strom je s náma ve městě na dlouhou dobu. Hlavně dominantní strom typu dub, lípa, tak tu bude 100, 150 i více let a nemáme ho koncipovat jako dekoraci, jako dočasnou věc, která tady jenom splní svoji úlohu a pak ji jako Petr Klíč vyhodíme do popelnice.
Je vám jasné, že na takovémhle prostranství uprostřed města se každý rád zastaví ve stínu stromu. Jaký je tady ale život z hlediska stromu? Život tady mají stromy s námi velmi obtížný a tuhý. Trpí tady celou řadou stresů, vibracemi, zhutněním, znečištěním, který je z poletavého prachu, z obrusu z pneumatik a samozřejmě i tím tepelným ostrovem, že se tady všechny dlažby a zpevněný povrch rozpálí a oni s tím musí bojovat o vodu, bojovat o prostor, bojovat o živiny. Konkrétně teď jsme před Národním muzeem. Co se tady v té konkrétní situaci museli řešit za problémy? Ten prvotní problém je, že pod zemí není už vůbec žádné místo. Jsme tady na střeše metra, jsme tady na střeše podchodu, je tady jenom 8% místa. Zbytek místa pod zemí zabírají kabelovody, plynovody, vodovody a všechny sítě. Máme tady jenom 8% místa a ty jsme se snažili beze zbytku využít a všude, kde to bylo jenom trochu možný, tak jsme vysadili strom. Další významnou složkou koloběhu vody ve městech jsou i potoky. Jsou nám většinou skryté, zatrubněné nebo schované. Teď jsme na břehu Pražské Rokytky, kde právě probíhá technická úprava toku. Můžu se zeptat, co je cílem této úpravy? Tak prioritním cílem této úpravy je protipovodňové opatření, přičemž většinou se snažíme kombinovat ty opatření tak, aby tady nebyla jenom ta jedna funkce. To znamená, tady to je protipovodňové opatření s částečnou revitalizací, která spočívá v tom, že původní koryto, které tady bylo, se rozšířilo, došlo tedy ke zkapacitnění, pojme teda větší průtoky. Tím dojde k ochraně vlastně okolních nemovitostí. Koryto, které bylo opravdu pouze přímé, se rozvolnilo, částečně se rozvolnilo a břehové partie, které jsou namáhány nejvíce vodou, byly opevněné kamennou rovnaninou. Tady nestojíme na tak obyčejné trávě, skočím tak to nepruží, ale co to je? Pod námi je 40 cm substrátu takzvané zelené střechy, která nám tady pomáhá zachytávat srážky a taky ochlazovat okolí nejen naší budovy, ale vlastně tady toho i centra Brna. Jaká je tady skladba té střechy a jaká je její vodní bilance? My máme vlastně na tom betonovém skeletu té budovy položenou hydroizolaci, na tom ještě tepelnou izolaci a nad ní teprve začíná vlastně ten půdní profil, který poskytuje tu výživu pro rostliny, které tady vidíte a pro ten trávník, po kterém můžeme chodit. A ta bilance je taková, že v těch suchých uplynulých letech nám vlastně z té střechy vůbec nic neodtékalo. Veškeré srážky, kterých bylo tady v tom místě kolem 600 mm za rok, tak vlastně ta střecha pojala a postupně odpařovala do svého okolí. Zelenou střechu, jako jsme viděli v otevřené zahradě, můžeme udělat jenom na budovách, které se k tomu vyprojektované, kvůli nosnosti. Ale pokud byste si chtěli udělat zelenou střechu třeba na klubovně nebo na kůlně, je to možné. Pojďme se na jednu takovou samodomou realizaci podívat. Teď jsme na extenzivní zelené střeše, která je jednodušší, co se týče skladby i co se týče údržby. Můžeš nám ji představit? Tuhle tu střechu jsme si udělali na vlastním domě své pomocí a na folii, která je ve spod, dělá hydroizolaci, tak je jenom geotextilie a na tom je směs cihelného recyklátu s trochou kompostu a do toho jsou zasázené rozchodníky netřesky, což jsou jediné rostliny, tyhle ty sukulenty, které to přežijí, protože toho materiálu je tady jenom 4 cm. Není tady žádná drenážní folie, nic, žádné složité vrstvy. Když je hodně vody, hodně prší, tak na to jsou tady tyhle ty kanálky vysypané kačírkem, které odvádí tu přebytečnou vodu. Udělali jsme to s naší rodinou za 2 dny dost jednoduše. Jaký maximální sklon takováhle střecha může mít? Takhle, aby to šlo bez jakéhokoliv zádržního systému, jednoduše tak zhruba do 10%
je to úplně v pohodě, do 15% se to dá asi ještě taky. A ještě bych se zeptala, jak dlouho tady ta střecha je? Ta střecha je tady teďka asi 6. rokem a údržba je úplně nulová, protože jakýkoliv plevel nebo cokoliv, co by byl problém, tak tady nepřežije, protože je tady na to málo toho, málo té půdy a je moc chudá. Pro zadržení vody ve městě se toho dá udělat ještě mnohem víc. Dokážete si třeba takovouhle vodní plochu představit mezi paneláky? Inspirativní projekt zrealizovali na brněnském sídlišti Nový Lískovec. Takže teď stojíme na kamenném vrchu v parku pod plachtami a za námi je krásné jezírko. Já si připadám skoro jako v nějaké přírodní rezervaci, i co se počtu druhů týče. Jak se tady to jezírko objevilo? Tak my jsme uprostřed sídliště, které má 10 000 obyvatel a tady to území původně mělo být taky zastavěno paneláky, ale lidé, kteří tady bydlí, tak se rozhodli, že už by chtěli tady taky mít něco přírodního, místa k rekreaci, ke sportu, takže jsme jako samospráva městské části rozhodli, že už se tady dál stavět nebude a že tady chceme udělat park. Tak jsme přemýšleli o nějakém vodním prvku. No ale tady žádná voda neteče, není tady žádný potok. Nevěděli jsme, jak do toho prvku, do toho jezírka dostat vodu, tak někoho napadlo, že tady jsou všude okolo střechy paneláků, které jsou ploché a ze kterých ta dešťová voda, která na ně spadne, odtéká přímo do kanalizace. Takže jsme nakonec vymysleli to, že ji využijeme a svedeme ji sem do toho nejnižšího místa v tom parku, do toho jezírka. Nejdřív to všem připadalo jako úplně šílený nápad, ale nakonec vidíte, se to povedlo a to jezírko už tady 10 let funguje a nejenom děti, ale všichni tady místní lidi, kteří sem chodí, tak ho mají docela rádi, protože tady vidí věci, které by jinak na sídlišti mezi paneláky nikdy neviděli. Jste říkala, že se mi stažená voda ze 3 panelových domů. Stačí to na celý rok? My jsme původně samozřejmě nevěděli, jestli to bude fungovat. A taky ten projekt toho jezírka měl svoje oponenty. Byli tady lidé, kteří namítali, že tady budou komáři, že to bude smradlavá stoka, že se tady budou padat do toho děti a podobně. Takže tak jsme trošku sami vlastně byli v očekávání, jak to bude fungovat. A pak jsme byli překvapeni, jak úžasně funguje příroda. Když je běžný rok, třeba letos jsme nemuseli ani litr vody dopustit, ale máme tady pro jistotu, kdyby bylo opravdu velký sucho a hrozilo, že tady ty rybičky by jako mohly přijít k úhoně, tak tady máme záložní vrt. A občas některý rok do toho jezírka asi tak 50 kubíků vody připustíme, ale za rok té dešťové vody tam přiteče skoro 1000 kubíků, takže je toho jako mnohem víc, je to prakticky jako velice funguje to zadarmo, protože ta voda teče sama že z té střechy. A funguje to perfektně. Jak to bylo obtížné a jak se zpětně na to díváte, na tu realizaci tohohle parku? Tak jednoduché to nebylo, protože jsme na území města Brna, kde se vyjadřuje spousta organizací k jakékoliv stavbě. Tohle to byla normálně stavba na stavební povolení. Brněnské vodárny a kanalizace měly spoustu podmínek, kolik tady musí být revizních šachet a různých jako prvků, které jsou toho technického charakteru. Nakonec se to podařilo a to jezírko tady není jenom pro okrasu nebo pro jakoby zábavu obyvatel, ale má funkci i zadržování nebo retence dešťové vody. To znamená, že při přívalových deštích zadrží až 300 kubíků dešťové vody, která se tady zdrží a potom pomaličku odtéká do té kanalizace. Takže jezírko je i prvek, který pomáhá tady přetížené dešťové kanalizaci zvládnout přívalové deště. A zeptám se, máte tady oddělenou dešťovou kanalizaci, ano, a splaškovou? Máme, to byla právě velká výhoda, že máme oddělenou, takže jsme tu dešťovou vodu mohli odvádět zvlášť bez problémů. Jediným problémem, a to si myslím, že by mohlo být spíš překážkou opakování toho projektu jakoby na každé sídlišti nebo obci, je ten sklon. Ta voda teče samozřejmě, musí mít nějaký spád, takže my jsme využili tu výhodnou polohu tady té plochy, která leží níž, než jsou ty vstupy do té dešťové kanalizace, takže se to podařilo samospádem, nemusíme nic přečerpávat a zároveň to jezírko také nemá žádné čištění, protože příroda funguje tak úžasně, že ta voda se čistí sama. Kromě tohohle opatření tady plánujete i spoustu a jednodušších věcí, mluvila se třeba o základní škole nebo dalším zadržování vody, tak jestli to můžete upřesnit? Tak my těch opatření máme tady realizovanou celou řadu na sídlišti
A uvědomila jsem si nedávno, že vlastně spoustu z nich jsme začali ještě dávno před debatami o klimatické změně realizovat z úplně jiných důvodů. Například jsme začali ozeleňovat betonové opěrné zdi a stěny podchodů a podobně, protože jsme bojovali ze sprayery a nevěděli jsme, jak tomu zabránit, tak jsem si říkala, když to poroste popínavkama, tak už to nebude posprayovaný. To funguje perfektně. Pak jsme začali řešit problém, jsme na svazích, lidé si vyšlapali spoustu pěšin, zkratek a pak při přívalových deštích těmi koryty jakoby valila dešťová voda s blátem, hlínou a splavovalo se nám to na chodníky, na silnice, tak jsme tam začali dělat z akátového dřeva takové stupínky a najednou teď to funguje perfektně, protože dešťová voda se tam vsákne a nesteče nikam, neodteče. Když se tady rozhlídnu, tak to tady krásně tak jako bzučí a lítají tady motýly, tady vidíme krásný rozkvetlej trávník. To nebývá úplně zvykem na sídlištích. Tak tohle to je uměle vysazená květnatá louka, ale na plochách na sídlišti ponecháváme plochy, které sečeme méně často, třeba jenom dvakrát za rok. Teď zrovna třeba sečeme jenom 2 metry kolem chodníku, aby lidé, když chodí na procházky nebo spejsky, tak aby tam nemuseli chodit do té vysoké trávy. A když se ten trávník, ten porost ponechá přirozenějšímu vývoji, tak se ty květiny, ty byliny rozšíří i do těch ostatních sídlištních trávníků. A co jsem právě dneska jsem tady procházela, zjistila jsem, že tady roste i spousta léčivých bylin. Ukázali jsme si, že naše krajina čelí velkým problémům a potřebuje zásadní změnu. Možná si říkáte, že jako jednotlivci s tím nemůžeme nic dělat. Opak je pravdou. Každé malé opatření může pomoci a inspirovat další lidi k akci. Každá kapka se teď počítá. To platí u deště i u společného úsilí o ozdravení naší krajiny. Co všechno můžeme pro lepší zadržování vody ve městě dělat? Nechte co nejméně vody odtéct do kanálu. Dejte sud pod okap, vybudujte jezírko nebo upravte terén pro vsakování. Pokud se staráte o trávníky, sekejte méně a mozaikovitě, abyste zachovali potravní příležitosti pro hmyz. Ozeleňte střechu, vysazujte květiny, keře či stromy. Více zeleně znamená více zadržené vody i lepší mikroklima. A pak jsou věci, na které nestačí člověk sám a je třeba je realizovat na úrovni celých obcí. Sledujte, co se vaší obci děje. Kontaktujte správce zeleně, požadujte, ať se realizují opatření na zdržování a vsakování vody. Zapojte se do projektu Zelené oázy na Nadace Partnerství, který vám může pomoci získat finance na realizaci vašich nápadů. Zapojte se do programu Patronáty Skautského institutu a starejte se o kousek své zeleně.